Co to tady meleš? Já jsem lázeňák. Sůl? Sůl, protože sol je zapotřebí. Ho, ho, ho! Jingle bell, rock. Jingle bell, swing and jingle bell ring. Snowing and blowing the bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, rocky. Jingle bells a chime and a jingle bell chime. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time is the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in one horse sleigh. Giddy up, horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle in the feet. Ano. Pošel má je tak velká. That's the jingle bell rocky. Jiha! Lagga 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 la. Ho, ho, ho! To je kurva pičo. No. Wait. Kurva do píče. Wait. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Ho, ho, ho! Jak jsou ty vysoké pece zatím, že tam je takový ten nadchod, tak víš, tam jede na červenou, ten frajer. Ty vole. Ty vole, tak je normální? No ale jel na červenou. No je, no má to dobře problém. Říkám ty vole. Zdravě si půjde rovně. A co udělal? Víš, jak se rozsvítí maják. Ten. No, nebude, že je dost světla. Ale má to jisté. Who's next? Na červenou, ty prase jedno. Půjdeš. Že ten je namrdaný, jo? Teda jedna, píše, no to je síla. A kam máš ty? Domů. Někam. Ho, ho, ho!
Normálně pičově byli, vole. Je kreten, vole. Well, a thief has dashed the spirit of Christmas, robbing a post office dressed as Santa. Neymar, no, Neymar. Ahoj. Nemískuj se asi, nej. Vidí budinko? Jo. Jo. Tak se mu se holka nelíbá. Jo. Ahoj. Asi.